Od pradávna lidé vyprávěli příběhy o bytostech, které povstávají z hrobů, pijí krev a skrývají se mezi námi. Nazývali je různě: revenanti, nemrtví, upíři. Pověsti o upírech se objevují napříč kulturami, od starověké Mezopotámie až po venkovské vesnice v srdci Evropy. Ale co když tyto příběhy nebyly jen výplodem fantazie? První doložené zmínky o vampirismu v Evropě pocházejí z 18. století, kdy se objevily zprávy o záhadných úmrtích v rakouských a srbských vesnicích. Obyvatelé tvrdili, že mrtví se v noci vracejí z hrobů, aby vysávali život svým příbuzným. Panika dosáhla takového rozsahu, že císařská vojska povolala lékaře, aby prozkoumali těla údajných upírů. Dokumenty z té doby popisují mrtvoly, které nevykazovaly známky rozkladu, měly červené tváře a v ústech krev. Moderní věda se snažila tyto příběhy vysvětlit přirozenými jevy. Některé případy mohly být výsledkem nemocí, jako je vzteklina nebo tuberkulóza. Jiné byly důsledkem nepochopení procesu rozkladu těla. Ale otázka zůstává. Vysvětluje to opravdu vše? Na Balkáně věřili, že upír může být soused, který se po smrti vrací mezi živé. Proto byly hroby zabezpečovány kůly, železnými pruty nebo kamením, aby mrtvý nemohl vstát. V Polsku a Čechách se nacházely tzv. Upírské hroby, ostatky z kameny v ústech nebo probodnuté železem. Taková opatření ukazují, jak hluboký byl strach z upírů. I dnes se objevují zprávy o tajemných postavách, které se pohybují v noci. Popkultura proměnila upíry v romantické hrdiny, ale jejich původ je daleko temnější. Někteří badatelé věří, že mezi námi mohou stále žít lidé s podivnými schopnostmi. Možná potomci skutečných vampírů. Možná je upír jen metafora pro strach z neznámého, pro náš vztah ke smrti a k temnotě. Ale příliš mnoho historických svědectví naznačuje, že lidé skutečně věřili v jejich existenci. A kdo ví, možná je pravda blíže, než si myslíme.